Přátelé, tak já tady mám ležícího nádherného chlupatého kocůrka, kylíčka, blíčka, pemprsáčka, srdíčkového. On odpočívá, což je dobře, protože taky trajdalínek a z očí mu úplně srší, že je to takové jakoby pan potvůrka, dá se říct, jo. On má takový čertí očička, i když vy to teďka úplně napřímo nevidíte, tak zas on má ten svůj kukuč, jo. Ten svůj kukuč, krásný kocourek, který pochází z Prahy. Do útulku přišel s přerušenou páteří. Celá ta jeho útulková cesta byla zajímavá, protože on byl lumpíček. Já jsem se ho dokonce bála, když byl na karanténě, nebylo to jednoduchý. A on z té karantény dělal kůlničku na dříví, jo? On tam rozlíval vodičku, trhal plenky na malinké částečky, takže nám to tam pěkně, jakoby přidělával nám pěkně práci. A do toho nekontrolovaně vylučoval. Teta se zakoktala už několikrát, no nevadí. No, já jsem tě přechválila, že ležíš. Dobrá tedy. A stalo se, že kilbilíček, pemprsáček, který ta jeho první cesta po propustce z hospitalizace vedla do výběhu jedničky. Tam byl s kamarádem Míjem. My jsme tam zjišťovali, jak on vylučuje. A jednoho krásného dne měl zaniceného pindíka. To tam s náma ještě v tom výběhu nekomunikoval. Měl zaniceného pindíčka, byl v léčbě a musel na hospitalizaci. A po propustce z hospitalizace už zůstal tady v hlavní kočičí skupině, učil se nosit dětské pleny a nevylejzal zpočátku před návštěvami vůbec, na nás si zvykal. A pak časem začal vylejzat i před návštěvičkami a bylo to celý takový veliký. Tak ať víte, co všechno my tady vlastně řešíme a jak to všechno je a že ta jeho útulková cesta nebyla jednoduchá. Tím, že je ten prsáček, my už jsme velmi častokrát kocůrka kontrolujeme na vyšetřovacím stole. Musí se mu vyholovat zadeček, udržovat zadeček v čistotě, protože tím, jak nekontrolovaně vylučuje, tak může zadržovat moč, tam se mohou tvořit bakterie, ale zároveň si může zanést do močových cest nějaký problém. A on už dvakrát v minulosti měl vážný zánět močového měchýře a v jednom případě spojený i se zánětem ledviné pánvičky. Takže ono to s těmi pemprsáčky vůbec není žádná legrace, žádná sranda. Je to tak, jak to je a tak to zkrátka musíme kolem toho vlastně dělat různá opatření. To jsou ty zvýšené veterinární kontroly a tak dále. Jinak se daří chlapečkovi dobře, je to lumpíček, když tady začleňujeme nové zvířátko, tak on nám to dokáže pěkně okořenit. Nicméně je v dobré kondici momentálně, moc si přejeme, aby mu i nadále zdravíčko sloužilo a chlapeček vás velmi všechny zdraví. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.